Bambus lidí, tady ještě jedna z Microboxu a já vás vítám u nového dílu našeho hraní hry Minecraft ze serveru Minui.cz Tak, je, byla to opět nějaká chvilka, co jsem zase točil. Strašně se omlouvám, ale ne, vůbec se mi teď prostě nedaří. Um, ať už jsou ty prázdniny. <laughs> Nechci vám nic slibovat, Doufám, že to bude lepší. Doopravdy doufám, že to bude lepší. Takže koukám, máme tady strašně moc nedodělaných věcí, tam je ta cesta. Já jsem uh, od minule něco málo i přitěžil, konečně. Takže, <laughs> takže bychom měli být i schopni něco udělat. Dnešní díl možná bude i trošku kratší, než jste zvyklí. Uh, já to udělám takovou tou formou, že to prostříhám, aby jsme doopravdy něco udělali, protože poslední dobou si spousta z vás stěžuje, že za celých 20 minut neudělám ani jednu blbou cestičku. Za se vám omlouvám, ale nechtěl jsem to prostě stříhat, nikomu se to na druhou stranu nelíbí, že vás o něco připravuji. Dneska to tak třeba zrovna uděláme. <laughs> Takže, já si tady teď nejprve poberu nějaký kámen, musím se podívat, co já vlastně doopravdy potřebuju. Um, asi bych měl dodělat tu cestičku. A tady nahoře je to patro, tam se jenom dones tam nějaké ty truhly. Tady je můj krásný přístav a bez lodí. Ale ne! Skvělý hloupý! Oni mi vytlačili loďku. No tak to je velice nemilé. Um, ale co s tím? A ah, tady je druhá. O, oh, neopustila jsi mě. Tak. Um, měl bych dodělat asi tady nějak tu... Proč já tady dělám cestu? Ej, tak tam teď fakt nějak. No, někam tady uděláme cestu. Já jsem možná nechtěl, nechtěl jsem důl, to je hloupost. Ježíš, Maria, tady jsem to zapálil. Jo, to budu muset vyčistit. Takže v dnešním díle já si vyčistím ten les, tady postavím trošku cestičku. Um, tady bychom si mohli udělat nějaký takový menší zahradní domeček, jakože pergolku, možná, aby jsem aby měl kde kouřit vodní týmku a dávat si pívečko, které samozřejmě ještě nesmím pít. Takže nealkoholické <kým> a, um, a aby mě měl Gogo uh, -go naštěvo. o, oh, to by se tam. O, oh, postel se mm -hmm. postel venku. Tak. <těm> takže to bude asi plán pro dnešek. Um, všechno vám tak nějak budu průběžně ukazovat, ale ten díl bude doopravdy možná o něco kratší. Nezlobte se za, na mě za mě? Uh, na mě na mě. Ne za mě. Za mě se klidně zlobte, to by mě udělalo uh, moc dobře. <těm> <síc> um, pane bože, pane bože, pane bože. To je teda já já úplně ztrácím slova Takže um, Možná to bude kratší, jak jsem říkal Ale potřebujeme tady něco dopravdu. Do udělat Dneska prostě mám náladu hlavně uh, Stavět a U toho vždycky není co povídat Tady bych mohl vyrobit ty uh, Ty kotvy sem dát Tu truhlu, tady pořád nevím co bude Psali jste mi, abych tady udělal věž, ale to já nechci Věž, plánuji Totiž tamhle na tomhle ostrůvku Přesně takhle, on je to doopravdy takový, no, ostrov, poloostrov, možná to oddělíme, aby z toho byl vůbec ostrov a spojíme to mostem. <laughs> jo, logika, uh, oddělíme to a spojíme to mostem, to se mi líbí. Um, trošku to očesáme samozřejmě, možná ještě zmenším ten ostrůvek a postavím si tam nějakou pěknou pána zla, z které budu moct schlížet uh, na tento svět a budu na něj moci sesílat všechen teror a všechno zlé. Uh. Skvědi se mi vážně povedli, to jsou takový parchanti. Zlo samo. Tak, já jdu tady Střih! Zlá kočička. Nezapomeň to střihnout, blbečku. Takže už jsem tu a dostavil jsem to. O, tamhle další. Já vás tak nemám rád, vy hloupé kočky. Haha, aspoň jsem ho když už nic jiného. Tak jsem to tady nějak dostavil, tohle snad nejkrásnější zatáčka, co jsem mi kdy povedla. A to je každopádně špatně a něco tady nesedí, nekoukejte se na to, nekoukejte se na to, nebo mi vidíte to to moje chyby. Tak, tady jsem to stavil, rozhodl jsem se, že tady teda bude nějaký ten uh, přístřešek menší, o, oh, čas smívat. o, oh, jsem tu sám. Um, tady tedy postavím nějaký ten menší přístřešek asi, nebo takové to venkovní lože, říkejme si tomu, uh, nějak, jak, jak chcete si tomu říkejte popravdě. Tak, teď si vezmu sekeru a začnu to tady uh, pomalu čistit. Um, myslím si, že teď bych si s vámi mohla asi chvilku povídat, protože už mě tak jako přestávají napadat věci, co bych tenhle díl mohl dělat a máme natočeno zatím velice málo, takže tady můžeme čistit ten lesík. Tak, a akorát, ne, o čem si s vámi budu povídat, <laughs> to je trapas, no nic, ještě se skočím, skočím se rychle vyspat, pojď, tak, um, Pastilku mám přímo za zády, to je příjemné a pohodlné. Tak, blíží se nám pom pomalu a listě. No, oh, teď se nejsem jistý, za jak dlouho to má být, ale plánuje se nová verze Minecraftu. U, a ne, ty. Kde jsi? Kde jsi, já tě vidím. Ty kocovry jeden, ty menší jsou horší. O, oh, mám moc silný look. No. Ej, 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 ten ship tebou proletěl, kámo. Oh, to je Matrix Čiča. Pac sem, pac sem, zemři. Tak. Hádná. To, kde jsme to byli. Ano. <laughs> nejsem si teď úplně jistý kdy, ale nikdy, teď bude nějak nová verze minecraftu s koněma what? minecraft a koněma ah. ty mody ano chápu, že se to někomu líbí, ale já jsem nikdy nebyl velký fanda toho že by v minecraftu měl být koně a oni je tam chtějí dát oficiálně nevím je hezké vidět že se ta hra pořád vyvíjí, že už prostě si sakra neřekli <laughs> protože už si prostě neřekli um... No, nic, máme dost. Už jsme si nahrabali dost peněz. A ah, sakra! Že jsme si nahrabali už dost peněz, uh, už, ne, už se nemusíme Minecraftu věnovat. A uh, haj, ach jo, ach jo, ach jo. Ah, jo. Ah, že s tom... Ah! Wow, právě jsem málem zemřel. Tak počkáme, jestli mi vrátí trošku životu. Takže, teď už ze sebe tu větu možná dostanu. Že se té hře stále věnují a. Snaží se ji nějak rozvíjet, ale nevím, zdá se mi to takové trošku, um, trošku jako moc, mm -hmm. mám nové šaty, chceš je vidět? Mm -hmm. Nechceš je vidět? Chceš je vidět, já jsem ti řekl, že mám nové šaty, chceš je vidět? Ne, nevím, jestli jste pochopili můj příklad, ale něco takového to přesně je. Tak, um, počkejte, já tady napíšu, ano, <laughs> eh. Je... Já se nemůžu dostat na ten strom a strašně mě to deptá Prohodí? Prohodím Enderpearlu? Ne, neprohodím, zkysl... můžeme zase čekat na životy Hele, já to udělám takovým jednoduchým způsobem Ale lehce to zatočíme Jestli to přeletíš ty Enderpearlu Jestli to neto... Jestli tam vůbec nedoletíš Dá Ježich Profi Profix koulema Tak No dovol Já stavím líp. Mm. Teď mě urazil. A to ani nevím, kdo to sakraje. Uh. Oh, wow, ještě jsem takový ninja, nespadl jsem. Respektive držím shift. Tak. Uh, dost, dost to tak. Kopem to. Kde jsem to byl? Ano, uh, Minecraft. No a koně? Seriously? No a kdyby jen koně? Osly? Wow, wow. Jenom wow. <laughs> nevím. Nejsem si jistý, že... Z... Uh. Zrovna koně jsou úplně spodávný krok Protože tuším, že zrovna Noč se nechal slyšet, že Do Minecraftu koně neplánuje Přidávat, že se mu to až tak Nelíbí a pff, Už tam jsou <laughs> Jak kdyby to dělal No, jeb, no prostě jeb <laughs> jak kdyby to dělal Jeb Nebo Jens, nebo Jens Nebo jak se jmenuje um, schvál. jenom aby naštval Noče <laughs> Takže Teď, teď jsem noč, teď jsem noč. Hele, nazdar, hele, tak uh, mě už ten Minecraft nebaví, jo. Um, myslím si, že už... Já ti to asi předám, hele, to docela typek, podle všeho. Myslím si, že to jen tak jako nezahodíš. Hele, ale mám jedinou pověděníku, uh, nepřidávej tam koně. O tři měsíce později. <laughs> tak, a je to. Um, nevím, jestli jsem jediný, komu se to zdá, ale... Ale zdá se mi, že teď už mm, se vývojáři Minecraftu jenom inspirují mody. A když říkám inspirují, tak je kolikrát vezmu úplně celé hodě tam. <laughs> protože třeba zrovna tenhle koní mod um, je docela dost přebraný, se mi zdá. Co jsem zatím viděl, já jsem to nijak extra neskoumal, protože mě to vůbec nenadchlo a neskoumám, a neskoumám to. Ale zdá se mi, že je to v podstatě to samé, co byl ten mod předtím, akorát jsem si jak jsem měl, to byly zrovna... Nejsou to možná most creatures? Oni jsou to možná most creatures, že? Oho... Ohohoho... A to se mi nelíbilo vůbec, tam jsem ty koně neměl rád, nerozuměl jsem jim, oni nerozuměli mě a... Tak jsme si spolu nic nezačali. A teď mi je chtějí nadspat pod nos. To je na tom ta jediná výhoda, právě se dostávám do dole, kdy... O které jsem mluvil pff, pár, dí, pár dílů zpátky, pár měsíců, co já vím, pár verzí Minecraftu zpátky, kdy se přidávaly enchanty a takové, a říkal jsem: e, Pokud se vám to nelíbí, to je můj hlas, to je můj hlas, když mluvím sobě, pokud se vám to nelíbí, uh, tak s tím nemusíte hrát, že jo? Ale pak nenadávejte, když vás někdo zabije s ohnivým mečem a vy ho budete zatím mydlit úplně ničím, vzduchem. Hm. Jo, přesně do té pozice se teď dostávám, protože si říkám, a já ty koně nebudu používat. A bude to fajn, bude to jako Minecraft předtím, jenže pak se připojím do multiáku a tady prosviští gogo -go a praští mě obřím růžovým dildem a co, co já můžu dělat, já ho ani nechytím bez bedníka jednoho, abych mu potřeboval obličej nutelou. A... <laughs> v tomhle ohledu se mi to velice, velice nelíbí. Pro... Strašně by se mi líbil. Minecraft tady. No, už je vlastně hotový, teď už se jenom přidávají nové věci svým způsobem. Um, bugy jsou to pořád, nebojte. Minecraft. Um, líbilo by se mi, kdyby se třeba dali takhle. No, to není v žádné hře asi, ale ocenil bych, kdyby to v jakékoliv hře prostě bylo, že když se vám něco nelíbí, tak se to můžete prostě vypnout. A řeknete si, je, ale mně se, ale mně se v Minecraftu ty koně nelíbí. A tak zajdete do nastavení? Koně vypnout smazat. Už je nikdy nechci vidět. Zabít, vyvraždit je všechny. Nebo něco takového by tam mohlo být, že? Um, samozřejmě určitě by se... Uh, určitě by se to dalo vyřešit nějakým modem, ale... Eh, to ně, nijak nebere. Jednak musel bych si to asi udělat sám, protože ostatní jsou z konňu, zatím celý hotový a celý vlhký. Um, ale... A hlavně, mě ty mody už až tak už neberou. Au, protože to je furt nějaká nová verze, každou chvíli musíte čekat na update modu, nemůžete ani pořád hrát. A vy jste si... Hej. Kdo? Ty jeden. Že jsem přišel ten druhý, co je teďka na serveru. O čemž, o komž nevím, kdo to vůbec je. Kdo tady rozbil ten list? Pánové, prosím, přiznejte se. Já ho tos to byl ty. Tak schválně, Nebo, nebo už mi šibe. A oh, můj bože, moc kostiček. čeká? Oh, Minecraft ne. je. <laughs> Chudák ani neví. Nedělej, že nevíš. Ještě jsem vstát takové jedno nehezké slovo. Tak napíšem. Nezbedo. Tak, to je hezčí. To je hezčí, než, než používat škaredá ošklivá slovíčka. Fujky. Nedělejte to, děti. A nedělejte drogy. Takže. Takže jsi to byl ty. Oh, oh. Tak to odvoláš. Hm. Nikdo mi říká trumbelina. Nikdo. Rozumíš? Ten člověk je pro mě právě mrtvý. Ajdu si ho spálit Vůbec mě nezajímá žádný, prav... žádný pravidla na který nemáme. Aha. A vlastně je to jedno pravidlo. Aha. Zapte všechny kočky. Míu. Hej, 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 tohle už je víc randa. Uf, uf. Tak, uf. vyhodíme tady nějaký nepořádek. Chtěl jsem říct si to nehezké slovo, ale je co jsem vám říkal, milé děti? Těmito slovům se budeme vychýbati. Jasné? Jsme domluveni? Jinak bude strajda jejich slej. A to přeci nikdo, ale vůbec nikdo nechceme. Tak. Tak jo, sklátil jsem tady ten strom. Doufám, že zase nesebe do ty semínky. Ah! Už jsem to skoro udělal. Já jsem sebral další, že jo. Pff, nechci vás. Nebo jo? Já, já nevím, nemůžu se rozhodnout. Ah. Tak, kde jsme to byli? Ah. Vezmu si tvoje expiky, děkuji ti. Hej, tamhle ještě jeden. Ha. <laughs> Tak. hámino, no. Hámy si maso. Um, les, jak jsem to vyčistil? No, moc ne. Budu na tom ještě muset... Ne, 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 že jsem tam nenechal dřevo. No tak. To... Nenechal. Koukajte mi zet, parchanti. Teda, nezbedové. Pšt, to bylo jedno z těch ošklivějších slov. To doopravdy nepoužívejte. Tak. Tak. Já jsem to... Um, možná bych tady mohl vyložit nějaký nepořádek. Ať si uděláme trošku přehled v inventáři, tačí si u sebe asi nechám zatím. Tak tohle si potom uklidím. A ah, ještě vám ukážu, jak šíleně jsem to změnil tady nahoře. Teď se nelekněte. Jsou tady dvě kotvy, co ne, kotvy? Uh, uh, kovadliny. hu. Uh, uh, uh. Ty slova se proto atruhla. Ah, hmm. hmm. Tak. Ah. Zapadá nám sluníčko. Byl to velice krásný den, že? Já se s vámi již pro dnešek rozloučím při zdejším západu uu, západu slunce. Doufám, že se vám dnešní dím uh dím, dím doufám, že se vám dnešní dým líbil. Díl líbil a doufám, že se podíváte i příště. Pokud se vám tento díl líbil, budu velice rád, když oceníte tento díl. Toto videjko lajkem, palcem nahoru nebo čímkoliv, co tam máte napsané. Líbí se. <laughs> a pro dnešek se s vámi teda rozloučím? Omlouvám se, že to byl takový kratší díl, ale jak jsem říkal, já jsem popravdě hrál teďka v celku už, nevím, půl hodinky, 40 minut a když vás ten Minecraft už úplně nebaví, tak to je akorát, abyste si to na chviličku užili. Takže se omlouvám. Ale jsem už překostičkovaný a začíná se mi točit hlava po kružnici, která není kružnice, ale štverec. Takže mi hlava jezdí ze strany na stranu, po stranách délky A, která je známá, protože jsem ji nezměřil. A je to, co to melu, fuj, matematika, je to krásně, adiós.